Pětinásobný šampion s extraligovým Třincem a vsetínský odchovanec Erik Hrňa se po 13 letech vrací na Lapač. Eriku, vítej doma a nemůžu začít jinak, než se zeptat, jak se vlastně upekl návrat zpět do mateřského klubu. Tak zaprvé děkuju a upeklo se to, chvilku to trvalo sice, ale měl jsem ještě jiné nabídky, bylo tam i něco z extraligy, ale vlastně doma s ženou jsme se o tom bavili, dá se říct dlouho, byli jsme týden na dovolené, takže týden dovolené bylo probírání to, kde skončím, a nakonec vítězila varianta prostě se vrátit se domů a pomoct nebo snažit se pomoct, aby jsme hráli zase na nejvyšších příčkách. Jak jsi řekl, už hned během po sezóně, možná už během playoff se hodně spekulovalo, že buď zůstaneš v Třinci, nebo přestoupíš, i Olomouc tam padala. Co nakonec bylo to hlavní rozhodující, že jsi se rozhodl pro variantu jít na Vsetín? Tak bylo to určitě to, že jsem chtěl hrát zase o nejvyšší příčky. To určitě, samozřejmě je to rozdíl extraliga, první liga, ale tak jsem se na to nedíval. Viděl jsem, že Vsetín prostě chce hrát zase nahoře a zabojovat o tu baráž a lépe ještě třeba se probojovat dál. Takže tohle to asi hrálo u mě, to největší rozhodnutí bylo tady tohle. Ty se vracíš na Vsetín po dlouhých 13 letech, bylo během toho období, stihl si třeba i navštívit některé zápasy Vsetína, nebo sledoval si, jak se Vsetínu daří teď ty třeba poslední dva roky, kdy to dotáhl skoro až k branám té baráže? Sledoval jsem, říkal jsem si zrovna dneska, jak jsem přijížděl na zimák, že dobrý, že si nemusím dávat navigaci, že jsem si pořád pamatoval cestu, ale teďka bych lhal, jestli jsem byl letos na nějakém hokeji, protože se to hodně krylo s extraligou. Takže, ale když bylo, tak určitě jsem sledoval zápasy v playoff a dokonce jsem si to zapínal i doma. Žena byla strašně nadšená, že když jsem doma, tak čumím zase na hokej, ale sledoval jsem a je škoda, že to finále s tím Zlínem nevyšlo, aby se Vsetín podíval dál do té baráže a zkusil potrápit to Kladno. A tak uvidíme, jak to bude letos, a doufám, že to bude lepší jak minulý rok. Jak moc se těšíš, třeba zmínil si to na to derby se Zlínem, i v mládeži jste s nimi zažili velké bitvy? No, já jsem byl rád, že už tam nemusím jezdit, takže teďka si to zase zopakuju, ale uvidíme, no, bude to zase něco jiného, přece jenom změnil se mi tam trenér za ten rok a nevím, jestli ten Zlín hraje pořád tu svoji samou hru, takže jsem sám na to zvědavý a jsem v očekávání. Ty jsi s Třincem získal všech 5 mistrovských titulů, na které klub ze Slezska dosáhl. Teď se vám podařilo vyhrát hned 4x v řadě, což se povedlo v historii pouze Vsetínu. Už vloni jste vlastně Vsetín vyrovnali v tom zlatém hetriku. Tak padala třeba i u vás v kabině v Třinci paralela zrovna, že chcete dosáhnout něčeho podobného, jak se to povedlo kdysi právě Vsetínu? Tak samozřejmě jsme se tam o tom bavili, že nám chybí jeden, aby jsme je dorovnali v řadě vlastně, co by jsme měli, ale toho už bohužel nebudu, ale pro mě je teďka důležité, aby jsme takzvaný titul udělali tady. Takže recept na vyhrávání titulu evidentně máš a přicházíš jako ta poslední ingredience, aby se to Vsetínu do třetice povedlo i v první lize. Já doufám, že budu napomocen. Zeptám se, už byla příležitost setkat se i s trenérem Jiřím Weintritem? Ano, vlastně, když jsme měli první pohovor tady s Radimem Tesaříkem, tak tam byl u toho taky, takže jsme se něco málo řekli, ale teďka vlastně, jak skončíme, tak jedu na halu ještě na kapku, protože kluci chodí prej v pátky na led, tak doufám, že je tam ještě stihnu a právě se pobavíme ještě co a jak. Ty jsi v Třinci v posledních letech znamenal hlavně specialistu na přesilové hry. Očekáváš teď od toho návratu na Vsetín, že dostaneš i mnohem vyšší ice time i při té hře 5x5? Tak doufám, věřím v to, nějakým způsobem jsme se o tom bavili, ale všechno se to bude odvíjet od výkonu a samozřejmě od trenérů, jak to budou chtít nastavit.
Klub postupně zveřejňuje jména tvořícího se kádru na nadcházející sezónu. Jaký máš ty z toho zatím pocit, jak zatím hodnotíš kvalitu teď už vašeho týmu? Já doufám, že od minulého roku, že se dá se říct, nebo věřím tomu, že hráči, kteří přicházejí, budou tomu týmu ještě víc napomocní, než hráči, kteří teďka odešli a pomůžou nám jako týmu prostě udělat ten úspěch. Ještě na závěr, ty patříš mezi nejúspěšnější hokejisty své generace, máš 5 titulů s Třincem. Je ještě nějaká velká meta nebo hokejový cíl, kterého by si chtěl v hokejové kariéře dosáhnout? Tak já bych rád furt vyhrával, no a to, že jsem teďka tady, tak nic se na tom nemění a chci další pohár.